Nepředbíhejme přítomnost. Pro umění tajtičen je vědomí celku zcela zásadní. Proto hlava zůstává v prodloužení páteře a nedrobí se do jednotlivých pohybů. Z toho stejného důvodu zůstávají oči plavat po obzoru a své vnímání napůl stahujeme dovnitř. A napůl necháváme dlít venku. Koncentrace na tantěn nás pak spojuje s celým tělem, ve kterém mysl dovede obtiskávat a zobrazovat jakoukoliv myšlenku, kterou během cvičení klidně a přesně realizujeme. Nenadarmo se během tréninku opakuje věta, že je nutné pozornost rozložit do všech směrů, včetně středu. Upouštím během svých lekcí od slova trénovat a zdůrazňuji myšlenku prožívat. Dech je plynulý a volný. Opíráme trup o podstavu boků, které přímo zatěžují skrz nohy postoji. Trup je prázdný a pocit uvolněné lehkosti vnášíme i do horních končetin. Naše cvičení je maximálně zatíženo do spodní části těla k zemi. Zakořenujeme se a opíráme mocně o zem. Mnoho lidí se soustředí na estetiku vnějších pohybů. Základem Tai Chi Chuan je však stavět zevnitř. Uvolnění skrz probíhající pohyb dává člověku možnosti měnit směr, rychlost, váhu. Nepředbíhejme přítomnost. Přirozeným způsobem se mysl i tělo zbavuje nepodstatných životních nánosů a získává nadhled, a kýžené uvolnění.